opouštěj mě. Jsi má jediná a poslední záchrana. Všechno, co potřebuješ ke svojí existenci, jsem já a tahle malá CDčka, která tě odvedou do míst, o kterých dosud jenom sníš. Halo, pařene, stačí jen si přát, zvolit CDčko a vsunout do svojí nejoblíbenější hračky. Pařene, dušičko moje líbezná, tak ty si zůstává. Vítám vás, moji milí pařánci. Jsem ráda, že jste uposlechli dobrých rad bájné sirény. Začíná Game Page. Co nás dnes čeká? Odysseus, trojice hostů a taky malování. Jistě jste si všimli, že máme jinak barevnou scénu. Napadlo vás, jak se takový virtuální model dá vymalovat? Ve studiu se vymaluje tak, že vlastně si určím, do jakých barev to chci třeba dostat. Učím si nějakou množinu barev. A vlastně na tlačítko, na počítači si nadefinuju nějaký vlastně, jako sekvenci nějakých příkazů, který mi umožní dostat vlastně určitou barvu, kterou jsem si vybral do toho studia. Tak, vymalováno máme. Ale jak se to dělá, aby se počítačový model proměnil v pařanské doupě? No, dělá se to tak, že je k tomu potřeba takzvaný vlastně systém virtuálního studia. Ten zahrnuje silný počítač, studio s blueboxem, to znamená studio vybavený s modrýma stěnama a kamery, které mají snímače pohybu. Jo, to znamená, že já když venku kamerou, ten pohyb té kamery se mi snímá a přenáší se na elektrické impulzy, které jdou do toho počítače. A já vlastně si vymodeluju pomocí nějakého 3D programu, pomocí nějakého 3D modeláře, třeba 3D studia, si vymodeluju podle návrhu výtvarního, si vytvořím to studio jako takový. A vlastně potom, když natáčím v tom virtuálním studiu, už vlastním, tak na to modré pozadí, o kterém jsem mluvil, tak se mi takzvaně klíče obraz, který se generuje přímo v tom počítači. Lodní posádko, pozor! Naše galéra Game Page je připravena odrazit od břehů a vydat se na desetiminutovou plavbu. Čím začneme? Star Trekem. Nesrozumitelná mluva, častá nádorová onemocnění v obličejové části a elastické cyklistické trikoty. I tak může někomu připadat svět Star Treku. Tato hra vás zavede do nevyslovitelného planetárního systému, kde pod vedením postav z televizního seriálu, které mimochodem dabují ti správní herci, budete vést v klasické real-timeové strategii výsadky, které, i když nebudou principiálně zabijácké, především přeci jde o vědu, že? Tak o svistot phaserovských paprsků příznivci Star Treku rozhodně ochuzeni nebudou. Našimi dnešními hosty jsou pařánci s nepařanem. Malí pařánci už tady delší dobu sedí a hrají Atlantis 2, ale kdo pak je asi jejich tatínek? A už ho tady máme. Tatínek jsem já, dobrý den. Dobrý den, těší mě. Známý herec, dramatik, muž se sametovým hlasem, který namluvil stovky filmů a televizních pořadů, Pavel Soukup. Předpokládám, počítač doma máte? Ano, několik počítačů. Myslíte si, že hry vlastně kazí děti, nebo že je můžou nějak obohatit? Ne, určitě obohatit. Já si myslím, že ta jejich přirozená inklinace k počítači vlastně je velmi užitečná. Já mám dojem, že rozvíjí takové ty matematické schopnosti mozku, každého mozku, ať už je na jakékoliv úrovni, ať mluvíme o jakékoliv úrovni. A myslím si, že počítač je něco tak přirozeného a tak nezbytného už dneska, že se bez něj nikdo v prsku neobejde. To jsme ještě neviděli. Ale viděli. Viděli. Tohle miluju, jak je to v pohybu. Vy máte moc krásný hlas. Přibližte nám svoje zkušenosti s dabováním nebo s dabováním počítačových her. Je tam patrný ten rozdíl, když se dabuje třeba nějaký film? Hodně rozdílů. Já v podstatě tuhle tu Atlantis jsem, daboval jsem toho hlavního hrdinu a vůbec tu hru neznám. Vůbec jsem se neseznámil ani s dějem.
My jsme to dělali, já nevím, proč je ta metoda tak zvláštní, ale dabují se vlastně jednotlivý věty, jednotlivý repliky, ty mají svoje číslo. Potom já tu technologii dál už neskoumal, ale fakt je, že zvukař poté všechny tyhle ty repliky, respektive věty, odešly kamsi té firmě, která to vyrábí, a oni si to už smíchají. To musí být strašně náročný, jako pro, jak si teda tak můžete jenom, představit? Už jenom intuitivně člověk v podstatě, když se ptá, tak se ptá jistým způsobem. Tam náznak dialogu je, jako, ale nevystupujete z toho děj, ani nezjistíte, jak dopadne třeba, nebo kudy vede cesta k úspěchu v té hře. A jo, jak se ti tahle hra hraje? No, co bys jí vytknul? Líbí se ti grafika? No strašně, to je... Grafika jako, je krásná. To se mi líbí ze všeho nejvíc, ta grafika. Já nevím, prostě se mi to hraje strašně dobře, ale je to dost těžký, jako, tak já nevím, jestli je to mnou, že já se prostě nemůžu pohnout třeba z jednoho místa. A z kterého? Kdy, no třeba něco pozbírám a potom nevím, kde najít další kousky ničeho. Mm-hmm. To je znamení nositele světla. Dlouho a věčně čekala Penelope na svého manžela a dočkala se ho. Dlouho a vytrvale hledal Odysseus domov a nalezl jej. Čas plynul a v slunci klidného stáří jim zbělely vlasy. Staré řecké báje. Co dodat? Troja je dobyta. Za použití pouťového triku jatka končí a ta prohnaná leška ryšavá Zikmund, tedy Odysseus, se vypravuje na cestu domů. Odyssea opět představuje historickou adventuru obratně balancující na pomezí edukativního CD-romu a adventurou. Pozadí každé z lokací je předrenderováno v těchto graficky velmi zdařných exteriérech. Se pak pohybují reálné postavy, plně vytvořeny ve 3D, jak jsme zvyklí ku příkladu z akční her. Hej, právě si přišel do Troje. Je to na mě tak poznat? Princip hry je postaven na té nejlepší tradici konverzačních adventur. To znamená, že Odyssea je hra rozvážná, klidná, ale přesto dokáže být napínavá, a máte-li alespoň trochu rádi historii, tak je i na dobyčej zábavná. Z korábu na rozbouřeném moři zazní i soutěžní otázka tohoto měsíce. Jak nazýváme víly s překrásnými hlasy? K těmto bájným bytostem, které se zrodily v Řecku a odkud také přišly do bájí ostatních národů, říkáme za A hesmeritky, za B najády a za C sirény. Svoje odpovědi zasílejte na známou adresu Česká televize, Kavčí hory, Praha 4, 140, 70 a na zadní stranu nezapomeňte připsat heslo Game Page. Tři vítězové od nás získají tyto výhry. Hru Odysseus, konzole, Game Boye a PlayStation 1 s DualShockem. Ach jo, čas je náš nepřítel. Musíme se rozloučit. Za týden se na vás těším. Game Page. Zapněte komputry, Pařané. Neprolévejte marně čas.